Dobrý den, mé jméno je Petr Pazour a rád bych vás přivítal u dalšího video příspěvku na mém blogu petrpazour.blogspot.com. Chtěl bych vám představit program Snapseed od známé společnosti Nike Software. Z mého pohledu je tento program ideální pro rychlé úpravy jednotlivých fotografií, to znamená, pokud potřebujete fotografii rychle dostat na web nebo někomu do e-mailu, myslím si, že program Snapseed je ideálním programem pro tuto úlohu. Výhodou je široká nabídka funkcí a velmi jednoduché ovládání. Toto je základní obrazovka aplikace Snapseed. Nahoře je funkční lišta, v levé části je nabídka funkcí na úpravu fotografie, v pravé části je vlastní fotografie, pod ní je nabídka základních exportních funkcí a možnost porovnání výsledku. Snapseed umožňuje pracovat vždy pouze s jednou fotografií, takže si tam nějakou nahrajeme. Fotografie je možné získat buď přímo z fotoaparátu, nebo z knihoven fotografií, které máme na iPadu. Tak si tam nahrajeme třeba kolibříka z Ekvádoru. Snapseed neumožňuje plnohodnotný náhled na RAW, takže není jakýkoliv způsob, jak se podívat, jak fotografie vypadá ve 100%. Nicméně velkou výhodou této aplikace díky tomu, že od společnosti Nike Software je možnost selektivních úprav pomocí technologie Viewpoints. Tu si později ukážeme. Nyní bych vám rád ukázal unikátní ovládání této aplikace. Využijeme k tomu základní nabídku funkcí. Výběrem funkce jsme se dostali na další obrazovku, která umožňuje už vlastní úpravy. Ovládání je opravdu návykové a unikátní. Funguje velmi jednoduše. Pokud se dotknete obrazovky a jedete nahoru nebo dolů, tak vám aplikace nabízí možné úpravy. Takže v tomto případě třeba jas, kontrast, saturace, vyvážení bílé. To znamená, že si vybereme nějakou funkci, řekněme třeba, že chceme kontrast, a pak už stačí naopak jet zleva doprava. Kontrast ubíráme, pokud jdeme doprava, tak kontrast zase přibíráme. Takže jak vidíte, ovládání je velmi jednoduché a efektivní, takže přidáme trošku kontrastu. Řekněme, že bychom mohli přidat ještě trošku barevnosti, takže zase vybereme doleva, doprava, to úplně odbarvíme, a nebo naopak trošku přibarvíme. Můžeme si zvolit i vyvážení bílé a to samé. Takže řekněme, že chceme trošku teplejší barvy. Tak, jak moc velké máte nastavení, vidíte jednak dole v této části, anebo vždy nahoře se zobrazuje, jak moc silný filtr v tuto chvíli používáme. Tak, upravíme vyvážení. Pokud se chcete podívat, jak vlastně vypadal originál před vaší změnou, tak k tomu tady slouží volba Compare, na kterou když kliknete, tak takhle to vypadalo před změnou a takhle to vypadá po filtru. Pokud to vyhovuje, tak stačí volbu potvrdit, ono se to přepočítá, vrátíme se do základní nabídky a fotografie již je částečně upravená. Stejný způsob ovládání vlastně funguje pro všechny ostatní filtry. Ještě bych se rád vrátil k možnosti selektivních úprav. Tak. Zde, jak jsem zmínil, je využita technologie Viewpoints od společnosti Nike Software, takže stačí si někam umístit vybraný bod, třeba tady. Pomocí prstů si můžeme vlastně takto zvětšit šíři záběru. Tak, to znamená, pokud držíme, tak můžeme třeba vlastně přesně vědět, že ho dáme takto na oko. Pak funguje stejné nastavení, to znamená pomocí prstu, pokud jdu nahoru dolů, si vybírám funkci, kterou chci použít, nebo ve filtr, takže řekněme, že si vybereme jas a můžeme zase pomocí doleva a doprava aplikovat příslušný filtr. Myslím, že to na kontrastu bude vidět trošku víc. Tak, pokud to sem přesuneme, tak je vidět,
jak moc jsme tu funkci použili nebo ne. Takovýhle bodů můžete mít na té fotografii více, takže pak je možné fotografii doladit opravdu po jednotlivých částech. Pokud vám nějaký bod nevyhovuje, stačí na ní kliknout, buď nastavený filtr vyresetovat, nebo bod smazat. Myslím si, že technologie Viewpoints pro selektivní úpravy u mnoha fotografií může velmi pomoct s výslednou kvalitou. Tak, samozřejmě je nějaká možnost ořezu, konverze do černobílé, opět je možné volit například i velikost zrnitosti, takže pokud bychom kolibříka fotili na 3x, tak myslím, že by vypadal asi zhruba takhle. Vždy je možné se podívat na fotografii před a po. Samozřejmostí jsou v dnešní době různé oblíbené filtry, které umožňují fotografii upravit do různých více či méně koukatelných podob. To samé je třeba volba drama, kde si můžeme vybrat různé styly a opět potom volit pouze, jak silný ten filtr ve výsledku bude. Pokud bychom chtěli někomu dodat celou výslednou fotografii, tak je možné kolibříka zarámovat. Samozřejmostí jsou opět možnosti nastavení. Tak, pokud nám fotka vyhovuje, dáme potvrzení a výslednou fotografii můžeme buď sdílet pomocí e-mailu, Flickru, Facebooku, uložit si ji do alba, případně se podívat, jak fotografie vypadala na začátku, než jsme se do úprav pustili, a jak vypadá teď na konci. Tak toto je ve zkratce aplikace Snapseed.